Tak. Nahráváme. Tak a já se na vás ještě tady dám ten. Tak, dneska pokračování povídání o přírodních sladkých vínech. A to sice o Madeiře a o Marsale. To jsou určitě vína vám dobře známá. Tak jdem do toho. Tady tohle ještě zavřu. Tak. Madeira, jak víte, portugalsky patřící ostrov, který objevili někdy začátkem 15. století, když hledali Gvineu. A dlouhou dobu fungovala jako zastávka lodí, které jeli na východ. To znamená do Tichomoří, do Indonésie a tak. A vozili tam odsaď víno. A zjistili shodou okolností, když se jim jedna loď s neprodaným vínem vrátila, že to víno prochází jako po té cestě změnou významnou, chuťovou, která jim přišla jako fakt dobrá a hrozně jim to chutnalo a pak to začali teda, vlastně se snažili jednak přijít nejdřív na to, čím to ta změna toho chuťového profilu jako je a pak se ho snažili replikovat. Já tady ano potřebuji pracovat, kdybys mě to nechala, tak by to bylo skvělé. Tak. A zjistili, že to je ohřevem. Že to víno, když teda 6 měsíců putuje, nebo změnou teploty, tak spíš než ohřevem, dramatickou změnou teploty. Že to víno, když putuje z Madeiry někam do Tichomoří 6,5 roku, tak se zahřeje cestou kolem rovníku až na nějakých 45 stupňů Celsia. A zároveň se pak zase ochladí a že vlastně tato změna teplot, že tam s tím dělá to kouzlo. A tak zkoušej, prostě vymysleli, jakým způsobem ten postup replikovat. A začali mu říkat teda velmi objevně madeirizace. Madeirizace jsme už nakousli i v minule u toho morského vína. A funguje to tak, teda, že to buď v sudech ohřívají v tak svých pecích speciálních, kterým říkají estufas, anebo to nalejou do betonové nádrže, který to pak zahřívají právě až na těch 45 stupňů a pak zase chladějí. Mory jsme si říkali, že podobného efektu dosahují naléváním do těch bonbon, do těch demižonů a vlastně, že to vystaví sluníčku, kde se to zahřeje taky tak, možná ještě navíc než na 45 stupňů, protože přece jenom na tom jihu té Francie je pořádný vedro na přímém slunci. Mory taky používají ty betonové nádrže pro ty levnější vína. A je to tak, že teda to estufas je, nebo ty pece estufas používají pro dražší víno, ty betonové jsou pro levnější. Je tam i rozdíl vlastně v tom, kdy se fortifikují ty vína, protože Madeira se vyrábí na rozdíl třeba od portského a od těch teda VDN obecně, tak se dělá i jako v suchým chuťovém profilu. Není jenom sladká. Ty suchý se fortifikují před tím ohřevem a sladký se fortifikují až po. Tak, největší sláva madeirského vína byla v 19. století, kdy Rusko bylo jejich největší trh a vyváželi tam spoustu starých a drahých vín. V současné době je to spíš levný víno, hodně se vyváží ve velkým, jako nesudovaný v cisternách do Belgie, Německa, Francie a vyrábí se aktuálně dominantně z jedné odrůdy, to je ta odrůda Tinta Negra, která je uvedená tam na posledním řádku, která má jako velkou výtěžnost a také jako levná. V současné době je Madeira lehce na vzestupu, začínají se jí zase prodávat větší objemy, ale vlastně nemá tak propracovaný
systém těch jako lepších, kvalitnějších vín, jako třeba portský nebo sherry, a to jí jako primárně se furt prodává prostě jako levný víno. Tak je otázka, jestli se jí podaří taky to jako hodit do toho prémiového segmentu. A pokud jo, tak by asi třeba potřebovala s tou kategorizací těch lepších vín jako pohnout. Tak, odrůdy, z kterých se dělá, jsem tam vypsal, to jsou teda hlavní, Tinta Negra má asi největší podíl té produkce. S tímhle označením se pak můžete potkat i na jednotlivých lahvích, vlastně ty první 4, přiznám se, že vůbec nevím, jak se čtou, tak to ani nebudu zkoušet, tak jsou označení jakoby i pro 4 styly těch vín, ale ve skutečnosti si myslím, že se, počkejte, jak se dostal další ten, tak. A ve skutečnosti se pak potkáte jako s jiným, častěji se potkáte s jiným typem označení, který si ukážeme potom později. Tak, co se týče nějaký historie, tak tím, že teda ve 20. století už to nebylo tak komerčně úspěšný víno, co se týče jako prémiového segmentu, tak ve valné většině se prostě dělalo nějakým způsobem ne odrůdový, ale míchaný, a dodávali se do toho i nějaký hybridní americký odrůdy, kromě těch, který jsem tam uváděl, což potom se v 90. letech zakázalo, jako nežádoucí praktika. A ve 93. se zavedlo pravidlo, že ty odrůdy, ty vína, které jsou dělané z odrůdy Tinta Negra, tak primárně budou nést označení podle sladkosti anebo barvy. Je to Secco, Meo Doce, možná spíš teda asi tady v tomhle, abych do toho dal italštinu, čili suchý, polosuchý, polosladký, sladký, případně podle barvy pale, dark, full, rich. A to je to, co asi nejčastěji jako potkáte popravdě, protože, jak jsem říkal, ta Madeira se primárně dostane k nám jako nějaký levný víno svým způsobem na vaření, když to tak řeknu. Mají ale regulaci i ohledně toho, že když už teda na té etiketě je nějaká odrůda uvedená, tak je minimum objemu té odrůdy v lahvi aspoň 85%. Ten zbytek může být domíchán z těch zbytků. Tak a tohle je taky něco, s čím se můžete potkat na lahvi Madeiry. A zkrátce si vysvětlíme, co je co. Finest, jak už sám název napovídá, jakožto superlativ je samozřejmě základní sorta, ta nejméně, jako ta nejobyčejnější. Je to 3letá Madeira. Reserve je 5letá. Svýho času, když teda to bylo v tom 19. století, teď byla jako považována za příliš mladá na jako klasickou Madeiru, ale teď je to prostě Reserve. Special Reserve je 10letá a starší. To je zhruba tam, kde jako opravdová dobrá Madeira začíná. A pak ještě používají teda Extra Reserve, což je 15+. Takových lahví se schání opravdu špatně. Mají stejnou kategorii jako portský, to je ta kolejta, která je opravdu jako raritní, celou dobu zraje v sudech a je to vždycky ročníková lahev. A pak je označení vintage, kdy je to tak, nebo ta regulace je taková, že aby se mohlo vůbec níst označení vintage, to znamená nějakého konkrétního ročníku, tak to v tom sudu musí strávit aspoň 20 let. Což je docela přísná regulace vlastně.
pokud většina toho objemu se vyrábí jako míchaná Madeira, že se to prostě víc těch šarží smíchá dohromady, nebo se dělá jako solery. Takže prostě tam potom samozřejmě žádný ročníky nedávají smysl. Takže ty ročníky se opravdu ukazují u těch dvou nejvyšších kategorií. Další na řadě je potom Marsala. Tam s Marsalou se to má tak, to je víno z Sicílie. V 18. století v druhé polovině ho začal vyvážet Angličan John Woodhouse, takže to taková vlastně spojka, oni evidentně Angličani byli jako těma fortifikovanýma vínama dost posedlí. A přispěli teda k rozšíření některého z nich evidentně. Marsala je původně arabské jméno, Marsach el Alah. A tímhle jménem se jmenoval přístav, město, vlastně kolem kterého se to víno pěstuje, kde se to vyrábí. Tak je to vlastně víno vyráběné, takže tam teda proběhne nějakou vlastně celá fermentace, čili oproti třeba teda portskému, kdy prostě se to nechá částečně sfermentovat a potom se to dolihuje, tak tady se ta fermentace udělá jako celá a pak se to doleje teda nějaký, nebo skoro celá, tak úplně ne celá, ale prostě jako hodně se to nechá prokvasit. Pak se to dolihuje jako neutrálním alkoholem a zároveň se to potom dosladí nějakým lokálním hroznovým koncentrátem. Taky se dělá v kategoriích teda Secco, Semisecco, Dolce, Oro, Ambra, Rubino, čili zase prostě označení buď sladkosti, nebo barvy. A používá se tam celá řada odrůd, tady jsem vám vybral jako jenom některé z nich a ta odrůda Grillo by měla být ta původní jako pravá Marsala. Ale jak říkám, používá se toho celá řada. Základní styly nebo označení, které můžete potkat v obchodě, jsou Fino, Superiore, Vergine a Solera. Plus k tomu občas dojdete takovýhle zkratky, to si pak všechno vysvětlíme. Fino je nejnižší kategorie, stráví maximálně rok v sudu a je dolihovaná minimálně na 17% alkoholu. To IP je označení pro Italy Particular. Superiore je další sorta, vyšší sorta, která stráví v sudu aspoň 2 roky. Když má označení Riserva, tak aspoň 4. Je dolihovaná aspoň na 18%, což obecně je u italských vín vlastně, nebo vlastně nejen u italských, ale i u francouzských vín, když vidíte jako označení apelace a k tomu je přídavek Superiore, tak to vždycky znamená, že to má vyšší podíl nebo obsah alkoholu než jako základní víno z té apelace. Bordeaux Superior je víc alkoholový. Přemýšlím, třeba Barbera d'Asti se taky dělá italská ve 2 kategoriích, tuším Barbera d'Asti a Barbera d'Asti Superiore, tak to teda navádí k tomu, že tam je toho alkoholu víc. Superiore může také nést 3 zkratková označení, LP, což je London Particular, SOM je Superior Old Marsala a GD je Garibaldi Dolce. A pak je teda označení Vergine, která stráví aspoň 5 let v sudu, 10, když nese označení Stravecchio, čili extra stará, nebo Riserva, tak ta je taky 10letá.
A je taky na 18% alkoholu dolihovávaná a ty Virginy jsou jenom suchý. Stejně také na tom Solera, ta je taky jenom suchá. Ta teda samozřejmě se vyrábí tím jako Solera systémem a pak je taky jako starší. Tak. A takže to znamená, když je suchá, tak se do ní nepřidává ten koncentrát žádným způsobem. Stejně tak do té Virginy. A to je všechno, co o tom vím. Takže to bylo stručné dneska. Jirko, a teda, oni se teda taky počítají mezi ty Vindu Naturel? Mhm. Jo. To jsou věci. Předpokládám teda, že ne ty, co jsou ty suchý kategorie. A to předpokládáš proč? No, protože oni nebudou zase až tak sladký. Ale vlastně nevím, je to pravda. No, si vymýšlím. Ale tím, že tam necháš jako proběhnout skoro celou tu fermentaci a vlastně to jenom zalihuješ, aby zastavil to kvašení v nějaké fázi, tak si myslím, že toho zbytkového cukru tam nezbytně nemusí být moc a když to pak nedoslazujou tím koncentrátem hroznovým, tak vlastně jako není moc kde brát, jo. No a to se nevylučuje s tím, že jsou to teda přírodně sladká vína, že? No, to je pravda, no, to se nevylučuje. Nějaký zbytkový cukr tam určitě bude, byť bude málo. Jo. No, mě dneska přišla právě taky láhev tamhle od Brukleriku, tam taky jako natvrdo napsáno Vindu Naturel a vůbec se z toho nebaví, co to vůbec je, jako. Prostě sud, Vindu Naturel a odchod. Leželo to tam teda celou dobu, nějakých 10 let, tam co to je. A zdar. Ale je vlastně zajímavý, když se pak podíváš, by vlastně zajímalo, když ti napíšou, že to je teda v sudu po Marsale, tak pak je asi jako sakra velký rozdíl, jestli to je Fino nebo nějaký extra vecchio. Jako, protože jako rok v sudu a 10 let v sudu, jako musí být rozdíl na tom sudu, no. No, to by mě fakt zajímalo, jestli třeba to taky nějakým způsobem už jedou takovej ten zavínovací průmysl, jako jede sherry, no. A asi nemají takovou potřebu ještě. Já myslím, že tam hlavně, ani ta Marsala jako není žádný jako prestižní víno, se to taky prodává primárně jako na vaření. Ještě mají takovou zajímavost vlastně, že dělají jako ochucený ty vína, jako likéry, že to pak jako dělají, je takový italský dezert, který se jmenuje Zabajone, což je vlastně vyšlehaný žloutek s cukrem a dolitej Marsalou. Bombardino. Oni to dělají jako i pití, ti to smíchají jako s tím žloutkem a s cukrem. To musí být jako docela cumel. To Zabajone je docela dobrý teda, jako chuťový, jako dezert, ale je fakt, že to teda je sladký jako cecek. Takže to pak pít jako nějaký likér, to teda je jako ostrý asi, jo. Ale takže si nemyslím, že tam zase bude jako toho, že když si vezmeš, kolik je těch sudů po Madeiře nebo po Marsale, a hlavně po Marsale teda, tak bych řekl, že to je celkem jako okrajová záležitost. Já si myslím, že ta poptávka toho skotského průmyslu nebude tak velká, aby se tam někdo otravoval s tím. Jako se zavínovacím průmyslem zatím. Já koukám na Heuréku a tam je Marsala z roku 1870, hele, ke koupit. To je fantastický. A na Bazoši se zkoukal? Ne, a za 5,5 tisíce, hele. A je perfektně naplněná. To bude Marsala Reserva. Superiore. Tam je toho, člověče, tam je všechno, ty. To bude určitě fake flaška, tohle.
Tak ono říkám, může být jako označení super rezerva, že to pak je ten rozdíl, jestli to je 2 nebo 4 roky v sudu, no. Myslíš, že v roce 1870 se na tohle jelo, tyjo? Nevím. Skoti ještě byli rádi, že měli pár sudů, jako. Možná dostaneme nahrávání, ne? To se bude hodit.